Já nevím, člověče, možná Danka. Danko, ty? Danka je takový vítěz, bych řekl mezi favority bych ji zařadil. Favorit se už nevíš. Mámo, máme to doma, viď? Mámo, kurva. Akorát ty kouci. To hraje? Co to dáka? No počkej, to se sečte. Tak kuka, Danka vystoupí, kouty a se soustí na kouty a hodní. Na to se tam těší, až bude mít Danku. Dobrý. Znova. No, ale jsem prohrála. Já si myslím, že bychom Mámo, se měli máme změnit to taky ty doma. kouty a pak udělat součet. Na prostého vítěze. No dobře, to v tom případě. Tak normálně, typujte si vítěze. Danka. Ne. Nevím. Vítěz? První místo, kdo je? Martina. No to není. Ne. První místo, Danča, 98. Dobrý. Druhý místo, To jsem měla. Marťa. Ne, Verča. ne, No, ty to nejsi. Adela. No Petr, to je Petr. Ne, Peťula to taky není. Počkej, ale my jsme měli tebe. Ty vole. Ale ty já mám hovno. Druhý místo, koho jsem měřil. Martina. Martina. Ne. Tak Martina. já. Ne. Verčo. No dobrý. Verča, 96. Ty kráso, 98 měla a 96 Verča. Ty bereš. Já už vytahuju. Třetí místo, no já. Ještě nějaký fotbal to tam. Třetí místo, David. Ne. To už musím říct, jo. Kdo si typuje? Marťa. Marťa, 94. Ty vole, měla jsem 102, Ano. 102. Ty bereš. Ticha. Třetí místo, čtvrtý místo. Pepa. Ada. Pepa. Ada. Pepa ne? Jo, prdele, vole. Já vám to přečtu. 98 Danča, 96 Verča, 94 Marťa, 93 Petr. Tak další místo, kdo si typuje? Tak ty už je Pepa. Ty vole. Všichni Pepa, jo? 91 Pepa. Co to prohrál? Další místo. David, 85. A teda poslední místo je Áda. Pozor, ale jo. Ano. To seš vysoko. Ano. 65, ne, to už je zase nízko. 72. Počkej, To seš nízko. to se splat, vole. 74. Ještě nízko. Ty vole, tak to už nevím. 75. To není můj, to má 75 Áda. to má, pojď se, vole.